Dámy a pánové, je to maximálně hodina a 56 minut, když jsme přesáhli magickou hranici 100 odběratelů. Takhle se to může zdát jako nepodstatná hranice, nebo hranice, kterou jsme sahali docela pozdě, na to, že je to rok a ani ne měsíc po začátku natáčení, ale i kdybychom toho dosáhli 10 let po začátku, tak budeme mega rádi. Já už jsem posílal screenshot na skupinu, že se asi nikdo nepřečetl, ale já teďka nejsem doma, jsem na zahradě a na chatě, takže až se vrátím domů, tak dneska prostě budu připravovat nějaký speciál, ale už mám jako vymyšlených nezávisle na počtu odběratelích pár videí, na kterých už pracuju. A jako moc vám děkujeme, byl to super rok, jako ne, ještě nechce končit, jo, ale to tady zábava teprve začíná, jo, ale prostě moc vám děkujeme, minimálně ta já, jako takto všichni, co tu kdy byli, budou, jsou, a teďka nevím, co bych dále řekl, mohl jsem za ten hluk, prostě jsem pryč, ale vrátím se ještě dneska, takže takže to snad jako, už mám něco vymyšlenýho, snad to prostě zvládnu udělat během dneška a začnu hnedka pracovat na speciálu. Já jsem u bezu, na který jsem extrémně alergický, už to je super. Tak já se loučím. Ahoj.